Jakmile jsme se k vozidlu začali s kolegou přibližovat, tak řidič se šlápl plyn a začal nám ujíždět. Vůbec nedbal na výzvy k zastavení vozidla. Ujížděl nám přes centrum Zlína, dále okolní vesnice. Celou situaci jsme konzultovali s operačním důstojníkem, který naváděl další hlídky, dokud nedošlo k zastavení vozidla. No. Řidič a spolujezdci byli poté za použití denuncovacích prostředků z vozidla vytažení. U řidiče potom byla provedena dechová zkouška s pozitivním výsledkem 1,3 promile alkoholu. Řidič se přiznal, že před jízdou vypil několik piv a panáků, proto nechtěl hlídce zastavit a ujížděl. Nyní mu za trestný čin ohrožení pod vlivem návykové látky hrozí trest odnětí svobody až na 1 rok, peněžitý trest nebo zákaz řízení motorových vozidel.